Co vás už očekává? Slečna Čaková, už vás očekávám. To je dobře. Jste si jistá, že máte na to stát se šerifem? Je to tvrdá práce. A kam podle vás patřím? Někam za bar, k obsluze. To určitě ne. Tak to si nejsem jistý. Jistě víte, že se v našem městě začali ztrácet lidé. Vaším prvním úkolem bude zjistit, co se s nima stalo. S tím vám pomůže tady pan John Dumpman. Muže koně! Tady máte to. Co už se dá? No. Máš prdeli, oje, kovboj. Zavři dveře. Jsem nová šerifka v tomhle městě a vyšetřuji zmizení. Nevíte o nich něco? Ne, ale jeden pocestný o nich něco říkal. A mohl byste mi ukázat tady na mapě, kde bych ho našla? Určitě je tady. Kroužkuju. Běžte za tím bláznem. Ale moc bych mu nevěřila. Je to místní alkoholik. Hej, žiješ? Hej. Ježišmarja. Co chcete? Mé jméno je Norisa Čaková. Jsem novou šerifkou tohoto městečka a tohle je můj kolega Johnny Dumpman. Vyšetřujeme zmizení lidí v tomto městě. Slyšeli jsme, že vy o tom víte něco víc. Řekl byste nám něco víc? No a co jako za to? Koně. Koně, jo? Tak na to ruku. Dostanu taky koně? Napůl. Hele, něco tu je. Rek. Hřeb, který se dával na indiánský týpí, aby drželo na místě. A to je válečná sekera. Vzali jste půdu mému lidu. Žili jsme zde v souladu s přírodou, kterou teď ničíte. Nic vám není svaté. Vyhnali a vyvraždili jste můj lid. Opovážili jste se zneuctít naše pohřebiště k výstavbě téhle železnice. Nebudeme mít slitování s nikým, dokud nezmizí poslední člověk tohoto města nebo nezmizí tato železnice. Takže ten blázen měl pravdu. Okamžitě přestanete se stavbou železnice. A proč jako? Protože jste ji postavili na indiánském pohřebišti. Bouří se, jsou naštvaní. Víte, kolik z toho budu mít peněz? Vy? Ne město? Ne. Jasně. Až to nahlásím památkářům na UNESCO, tak z toho budete mít velký problém. Ano, tam mám švagra. A to mě má zajímat? To vám neprojde. A vám snad ano. No samozřejmě.
Já jsem starosta tohoto města a vy jste nic. Víte co? Pojďte si to ven rozdat jako chlap s chlapem. Sundat boty? Zažijte středověk! A vy Ameriku. To viděl. To the room, passing out $100 bills, and it kills and it thrills like the horns on my Silverado grill. And I buy the bar a double round of Crown, and then everybody's getting down in this town. Ain't never gonna be the same, 'cause I saddle up my horse and I ride into the city. I make a lot of noise 'cause the girls, they are so pretty. Riding up and down Broadway on my old stud Leroy, and the girls say, save a horse, ride a cowboy. Everybody says, save a horse, ride a cowboy. Well, I don't... Pánové, mám pro vás práci. Ale nejprve sundáme tenhle hrnus. Ženia, klisny. Ženia, klisny!